Pojďme na to, přátelé, pojďme na to, pojďte, stavte! Patrik zní, jak kdyby mluvil ze studny. Co máš na mikrofon, kámo? Ze studny. Mikrofon ze studny. Hele, objektiv je na nic. Co to je? Pavle, co děláš? Kámo, ne, co to je? Prosím vás, pojďte si každý pamatovat jeden ten úkol. Já si pamatuju očistit plochy v blízkosti svatého pomocí šmouhy. Šmouhat činky. Hele, to vypadá jak u Toma. Tady shiftem běhat, kámo, to moc než na venkově. Oh shit, svítí. Ale a co tady svítí? Co to tady svítí? No tak to je jenom pro mě. A proč jste mě zavřeli venku, hoši? Čím tě na tu fotku, hoši? Kdo zasnul teď? Ze? Kdo zasnul? Ten duch zasnul, vole. Hele, sebral jsem medvídka. A co s tím jako budem dělat? Ještě jsme nebyli nahoře, hele. A jdělk hust! Hoši, vyplo se všechno. Tady pojistky jsou v pí... Tak kde jste ty, vole, to něco dupe u mě. Bliká světlo, proč bliká světlo na mě? Jo, to je něco, ne, to bliká. Ne, to je špatně tohle, tohle je špatný. Tady bliká, kluci, hele. No to bliká všude. To ty... Tady někdo chodí, kámo. Hele, jo, co to? Plná květa, tady. Jo, to má červený, kámo. Je tady, je před náma, je před mnou. Co tady, já jdu ven, jo. Vyfoť to, vyfoť to, Tome, vyfoť to. Tady je hoši. Jdeme do hajzlu, dělej. Kámo, co se stalo? Tady někdo leží. Patrik je vody. Běžte do auta. Zavři to. Jedeme do prdele. Nazdar lidičky, já si vítám u dalšího videa, blíží se nám Halloween, takže tu máme takovou speciální hororovou kooperativní hru Phasmophobie, kde se svým investigativním týmem, složeným z Patrika, Pavlise, Tomáše a mě, vydáváme zjistit, jaká ta entita, duch nebo jiná tahle ta sračka obývá ten dům a straší tam. A taky máme za úkol si nezesrat totálně trencle. Jinak dneska večer vychází ještě speciální event na Call of Duty, Warzone, budeme mít nějaký Halloween, takže se večer zastreamujeme, takže doražte sem na stream, počítám, že kolem 8.9. to tam pustím. A jinak ještě za chvíli nám od Supermassivu vyjde nová hororovka Little Hope, takže se podívejte na herní svět, kde jí mají fakt momentálně snad za nejlepší cenu. To vše, dámy a pánové, jdeme se vydat na ty svině duchařský. Ty pič, máme vyfotit ghosta, jo, kámo. To Donald Williams. Čím víckrát to jméno řekneme, tak sice může udělat jako aktivitu, ale sere ho to. Tak pojďme, no, nejsem o nic moudřejší. Já ale... nevím, co mám v ruce popravdě teď. No. Tak jdeme tady dopředu. Potřebujeme batrkoše. Donald. Trump. Donald Trump? Tady slyším, tady jste vrzání, jo. Pojď, Donalde, vole. Počkej. To vrzlo v té druhé místnosti, mám pocit, normálně jak svině, že jo, tady. Jako já nevidím, že... Vidíte, tady to vrže, anebo ten nad náma přímo. Kámo, to dělá ta panenka, kámo. Kámo, to je ten duch, ne? Já potřebuji rychle prolít. Slabá aktivita byla, ale už není, no, Patriku. Předtíž, teď je malá. Tady je ten kouř od huby. Tady se mě dá kameru. Počkat. Tam se nic neděje, furt to sleduju. Hele, mám, je to tady, je to v té koupelně. Dám do koupelny. Yes, je to v té koupelně určitě. To zmysl, já si dám ten žurnál, jestli nám něco napíše, jo, uvidíme. Ale něco tu je napsanýho. Leave or die. To se nečočí zrovna, kámo. Taky ne. Mám to, ten obraz. Vyfoť ho, kdo má foťák. Co je to se za slovo, bacha? Já bych to poslech, hele, říkal leave or die. Bez se do auta přeskupit, kluci. Tak mi tu nech světlo jedno aspoň. Bacha, je tady. Vyfoď to, vole, dělej. Dej, Donald. Neser ho. Bliká baterka. Už jde. Za tebou. Jde po schodek. Vyfoď ho. Zavři. Dole se zamkly dveře. Rychle to světlo zapnout. Rychle. Já ho vyfotil. Hoši, jednu stej. V koupelně. Zavři. Tomu ho má na fotce. Máte to v žurnálu, že jo, vyfocený. Vem to. Jak byla vysoká ta aktivita, maximálka. To máš, no. Já to nevidím vůbec na té fotce. Já tam taky nic nevidím, kámo. Na té poslední. No. Je tam úplně tmavý. Hej, je tam týpek, kreten. Já tady hlavně. Vy jste tam ve dveřích, týpek, uši. Petře! Ne, je na sedmice, Petře, nalez tam. Daniel Williams. Petře, máš sanity nízko, pojď ven, ty vole. Ticho. A Peťa, kde? Hned šel do koupelny. Bliká mi to! Ne, je to na desíce, je to na desíce, kámo. Pojď ven, počem. Musíš se schovat, kámo. Ale jdeme s Petrem, Já už tam nejdu. Jdeme rychle. Ne? Blikáme.
Je to u sebe. Dupe tady ten čůr. Je za náma! Ne, rodné, ne! Já tady zavřu ty dveře, kam jste šli a jdu pomalu dolů. Jsou mrtvej. Co se ti stalo? Pavlíka vás mrdám, já jdu do ajzlu, zavírám a jedu pryč, máš minutu, nebo to... Dám spirit, no, dám demona. Nebo ne? Něco s mým fotky, jo, byl akorát. To démon. Tak jo, já se zmenu ten krucifix. Ale nemusíme brát všechno, když to necháme v autě, tak to nezmizí, ne? Ne, ne. Co je tohle to dildo, vole? To jsou ty čistící tyčinky. A ta sůl, vole? To je ta sůl? To hodíš na prvnohle mejdlo, ne? Takže musíme zjistit samozřejmě, co to je za rucha. Máme udělat fotku té vody špinavý, máme foťák. Najít nějaký důkaz paranormální tým, tou čtečkou EMF. Zhatit jeho útok, kámo, krucifixem, ty vole. Přátelé, udělal jsem nějaké další vysvětření pro vás. Vypadá to, že název ducha je Daniel Taylor. Měli bychom být schopni používat jméno, když ho budeme nastartovat, to je klasika, nic jiného se pro nás nemění. Daniel Taylor. Zajetí démon dvojka. Becka, to je dobrý baráček. To vám jebe, tady budem hrát, jo. Jdem hledat. Já, počkej, tady bylo 14 stupňů teď vidět, je, hej, tady je sklep, tady je sklep! Co tady hážeš zase bordel, ty vole? Pavel, ty hele, hele, tady je na fotce ten dýpek. Byl buzerán. Proč jako jen buzerant těmají fotky nebo co? Proč jdem do slepá? Začátek, kam nikdo normální nepůjde hned na začátek. Hele, tady se pak můžem schovat, já to otevřu radši dopředu, jo. On si to zavře, vole. Pojistý, kamu, ty tam nejdeš schovat, čum na to. Ale čumají. Víme, kamu, ale tady jsou pojistky, no. Já mám na teplotu. Takže, jestli vás někdo bude buzerant, tak to zjistím, vole. Kde je ta familie? Posypem ho solí toho zmrtva, až přijde. Dal jsem je tady na schody, jo, tu sůl. Dám to ještě ke sklepu, jo. Hele, jestli to nebude nižší teploty ukazovat, tak to nebude jeden z těch duchů, co má nižší teploty. Kurva, a pojistky. Pavel, zběž už, to už je 5 minut. A mu nejdu do sklepa sám ani hovno. Dělej, počkat, proč nejsme pohromadě do prdě? Co jsi furt nervní? Protože jsem tady sám, no, vole. No jasně, Černoch, ty vole, sám v domě, vole. Černoši jdou vždycky jako prdě. Buď ho dostanou, ticho, ty ticho, vole. Ticho. Buď ho dostanou duchové nebo policajti, vole. Kámo, je před náma, kámo, jde k nám. Vyfoťte to! On prošel tou solí, hoši. Aha. Učí, mám ho, tady někde, hoši. Tady něco je na zemi, Pavlis. Co to je za strašku? Nechal. On nevypl pojistky, když na nás šel, co? Debit. On tedyž podle mě utočil, že? To bude nějaká... Jo, je tady! Kde? Náma přímo. No, tady je! Pojďte ho, kámo. Mám to na mak. No hele, počkejte, jenom kluci, není nižší teplota nikde u něj, takže to není nic... Není to žádný z těch duchů s teplotou, jo. Ale v podě, zkusíme dát tu knihu. Je to buzerant, není studenej. Daniel? Refty. Je tady někde uši. Daniel. Daniel Taylor, can you move? Jdeme ven pomalu, necháme ho. Já ho slyšel, já jsem slyšel přímo hlas vedle mý hlavy. Já jsem slyšel, jak mi ho tam chtěl šoupnout do ucha. Kde? Ne, je to přímo před ním. To je deník, tohle před ním, před kamerou, hoši. Ale my ho máme i vyfotit? Hele, duchu, mám na tebe připravený péro. Hej, takže mám první pár. Máš tu kameru? Jdeme. Mám foťák, jo. Jo, záda. Slyšeli jste tu svini? Daniel Taylor. Stojí ti péro. Ale já mu to zkusím tady položit na zem, jestli bude mít zájem, tak ať napíše, jestli nebude, tak jde do... To je mi to jedno. Tak pojďte tu kameru dát tady na tohle, aby točila tuhle místnost. I s tím sklepem, necháme ho otevřený a odejdem na chvíli a zasnem všude. Tak dáme kameru tady na topení? Tady tam dávám. Tady na topení, tady bych jí dal. A než odejdem, tak řekneme Daniel, hodněkrát ho naserem trošku. Daniel Taylor, seš už s námi. Daniel Taylor. Je tady červená, EMF na 5. Kamu tam si otvírali ty dveře, jak jsme tu řívali, že? Hoši, já jsem viděl tečku lítat na té kamře, viděl jsi to, Pavle? Hele, on je na 10, hoši. On je to psal. Vy jste to tam nasali, třeba něco píše do té knihy teď, ty ve Dani, ano. Jak se mě obeď, buzerti, budete si z mě dát prdel. Hele, Petře, já mám... Daniel Taylor,
Daniel. Pětka. A já tady budu s tím Daniel? Puh, co tu děláš, vole, za pohyby? Michael Jackson, vole. Can you talk with me? Ne, kamo, prošli jsme všichni. Pojďte teda dolů. Pět mám, no. To jsem. Zamčeno? Svíťte, já mám krucifix. Svíťte. Já taky. Nevidím ho na kameře, jo? Na kameře není vidět. Lítá tam teda ten orb, jak svině. Na levo chodí, ne? Jo, no. Vyfoťte ho, zkus se ještě vyfoťte. Nechcete svítit ke dvě jinam. Kram rozbitej, vole. Čím teda to aktivitu nevíš? Jo, tak označil, no. Fantom, jo. Ale nestihli jsme všechno splnit, bohužel. Nestihli jsme nic. No dobře, dejte Fantoma a jedem dopít. To je to tam? Když fakt nevím. Dáváš Gina, jo. Já zkusím Gina. Zkusíme Gina. Tam je, že se pohybuje velkou rychlostí. Právě, no. To tam je. Jdem do prdele. Na tím body žijí, přátelé. Uvidíme se u dalšího dílu. Ty vole, byl to Gin do p***y.